Vítám vás, dámy a pánové, u dalšího dílu z hry Scorn. Pokračujeme v této divné lodi, nevím, biomechanické lodi. A úplně na konci minulého dílu jsem objevil tohle. Což je věc, kterou budeme potřebovat. A taky je to naše v uvozovkách první zbraň. Zamířit? Tohle to není tak úplně zbraň. Je to spíše taková... Pokud se nepletu teda, tak to není zbraň. Tohle není... Tohle je taková spíše... Nevím, klíč? Teď už můžeme totiž udělat tohle. To je takové cool udělátko prostě. Výborně. Tak je tohle vlastně naše tak nějak jediná věc, kterou budeme používat, s tím, že ji vlastně budeme... Wow. Aha, to jsou jako... Au. Oh, shit. Dobře, takže tudma ne. S tím, že to je spíše... teda... Vlastně my budeme vyměňovat si násady na tu zbraň. Takže vlastně tato věc je naše zbraň jakoby po celou hru, jenom vždycky ji budeme měnit podle toho, co budu chtít používat. Takže to je myslím pistola, brokovnice tady je. Nebo něco, co to připomíná aspoň. Každopádně tady to zatím nefunguje, takže já bych docela si šel podívat dozadu, co jsme teda provedli. Protože jak se tady potom zase objeví ti... divní bílí zmetci, tak to bude nebezpečný. No super, vypadá to, že můžeme jít tady. Zapojí někde na vrchu. A já to zapojím. To je druhá cesta, super. Tak, které role to budou teď? Ty levé nebo ty pravé? Teda ty levé nebo ty prostřední? To se dá očekat. No, omrknem to. A mám pocit, že ale i s touhle věcí můžeme zabíjet, jenomže to nebude tak efektivní. Myslím, že tohle dává damage. Protože se to musí nabíjet. OK, je zajímavý. Vlastně ten ukazatel napravo. Protože to má dvě ty klovnutí. Klovnutí. Než to se sekne prostě. OK, zajímavý, zajímavý, dobře. Tak, jdem dodělat tenhle puzzle. A konečně vypadnout z téhle části. Já jsem si jistý, že to docela hodně obcházím, nebo přecházím, protože vím, že na začátku jsme toho měli docela hodně. A přišlo mi, že jsme to tak nějak obešli, na druhou stranu tam byly ty dveře, co byly zamčené a tak, takže už to ani nešlo. Tam mají. A tak hej, who knows. Teď musím zjistit, jak projít kolem tohohle. A
Tak vem si to nenarozené dítě a něco s ním proveď. A já zatím vymyslím tuhle cestu. Stejně teď ji nám jít nemůžem, takže schválně. OK. Jop. To je asi tak efektivní, jak jsem doufal. Ten se mi říká, že tíhle animace jsou jednoduchý ještě. Tady byl nějaký jeden. Kam odletěl? Tady. Hej, pojď sem. O. On je moc vysoko. Tak nic, dobře. Vezmeme poslední masovou tyč. Nahodíme ji tam. A páráme odsaď. Jak to minul. Ze zbraní v rukou. Tentokrát. Tyjo, to vypadá jak nos. Když se tak na to dívám. Nebo více nosů, když se kouknu na té zbraní. Z vrchu. Zvláštní ten design, fakt že jo. To úplně miluju. Ten design celkově tady těch zbraní je strašně tež super. No abych nekecal. Wow. We got a problem, boys. Chtěl jsem říct, že design všeho je tady cool, ale jako... Jedno po druhém. Ty kokos. Co to úplně rozpadá? Ježíši. To je něco slizkýho. Ale ne. Počkat, je tohle ta část, co má na začátku? Že by to bylo to, co mě jakoby pohltilo? Aha, ok. Tak možná ne. Nemůžu nic dělat. OK, dobře, zajímavý. To je cutscéna. OK. Ten borec viděl nějaké věci, ten přede mnou. Samozřejmě pupeční šnura, to je klasika, to nesmí chybět. Zbav se té věci! Spíš vypadá, že to máme v hrudníku, jako na srdci. Ty kokos, tady jich cíplo jinak moc. Jak to, že jsem ještě naživu? Dobře. Aha, jo, samozřejmě, že mi to vzalo všechny zbraně a všechno, dobře, to se dalo čekat. Fúha. No vypadá to, že se sem vydalo už hodně cestovatelů a taky tady hodně zůstalo. Nechápu, jak se bez takových plnění puzzlů dostali až sem, ale tak hej. Vypadá to, že použili hrubou sílu. Na rozdíl ode mě, já jsem takový miromilovný člověk.
Teda nevím, jestli v téhle hře jsem zrovna člověk, ale chápeme se. Tady je více cest. Jsi jistý, že musíme tady doleva. Že kdo ví. Tyva, nevím, kámo. Já si chci podívat všude, ale... Jak tady projdete jednou částí, tak už vás to nepustí zpátky. Možná, že tady není cesta, tady je útes, není? Jo, je, dobré. Jo, to jsou určitě ti sami borci, jako jsem já, no. Akorát mají trochu jinou pusu, mě jdou vidět aspoň zuby. Ježíš, řekni mi, že nemám takový divný krk, tyjo, takový límec na krku. Ale jinak mám strukturu břicha úplně tu samou, takže... Takové Lil Plíce. Moje reperské jméno bude pravděpodobně Lil Lung. Lil Lungs. Pěkná páteř. Bold. No, ale to ne, nic tady z toho, co vidím, neřeší náš problém toho, že jsme zaseknutí tady. Tohle vypadá jako cesta a nemůžu tam jít, dobře. Jo, jak říkám, zaseknutí, nevím jakože kam teď směřujeme, protože jsme venku z toho areálu a to je docela na nic. Vevně jsem si připadal, jsme trochu bezpečně, jak na mě něco skočí tady, tak se můžu maximálně tak modlit. Nevím, jakého boha tady uctívají, pravděpodobně HP Lovecrafta, ale... Jsem si skoro jistý, že mi nepomůže nikdo tady. Můžu se bránit rukama od mrtvých. Jsem měl za hru plácano. Fúha. Já už úplně vidím, jak kdyby tady byly sběratelské předměty, tak si je budu vrážet do těch plic, protože v nich mám tolik místa. Že kapsy určitě nemám po ruce zrovna, no, po rukách. No po rukách kapsy určitě nemám, ale možná někde jinde, kdo ví. Tohle vypadá, jak kdyby se z toho spavnovali. Spavnovali. Fúha, ale jako halo, tady je to trochu velký. Něco je, rozpadá se to tam. Tohle je hodně cool planeta. Tady jako vizuálně je cool, jako určitě bych tady nechtěl bydlet, něco mi říká, že tady asi obětovali trochu moc lidí až. Kvůli tomu už tu nikdo není. Počkat, tohle je ta sama, co byla v té cutscene na začátku, věž. To jsou ty samé věže. Takže my jsme už byli tady na vrchu a spadli jsme dolů do toho, tak moment, možná tady máme být. Ne, počkat, teď my jsme tam dolů skočili schválně, ne, my jsme tam spadli. My jsme šli k jedné z těchto věží. Což mě přivádí k tomu, že asi musíme spát. Tyhle, tady z toho už lezou dokonce věci. Musíme zpátky dovnitř asi, tím pádem. Nebo, nevím, jestli to je ta sama, ale musíme dovnitř asi. Jo, tahle ta stěna je trochu větší. Tamhle se odráží světlo. Typu, že tohle bude asi část, ve které teď budeme déle už. Pochybuju, že by nás ta hra znova poslala ven, když jsme tady zrovna teď jako se od tam teď vrátili, jo. Hodně masíčka. No, aspoň, že ty světla mě vedou, protože jinak by byl úplně ztracený tady. No. Dobrá tedy. Doufám, že mi ta hra nebude brát zbraně pořád dokola. Já nemám rád, když vám hra vezme zbraně, to je tak otrávné vždycky. Miluju znovu získávání zbraní, jakože třeba... No, znovu získávání zbraní, ne úplně tak doslova. V Doomovi Eternal, jak jste získávali zbraně, nebo v prvním Doomově, když jste je nacházeli, tak to bylo cool, ale jakože... Kdybyste museli získávat zbraně, jakože... Zpátky po tom, co je používáte, pak vám vemou, jak třeba jsou někdy v intrech ve hrách. Nebo v openingu. Že vlastně... Máte zbraně za začátku a pak vám všechny schopnosti i zbraně vezmou a musíte je znova získávat, to je docela otrava. A vypadá to, že jsme na tom samém místě, kam jsme se snažili dostat, jenom jsme se tam dostali v jiné trochu lokaci, ok? Takže tohle jsou ventilace.
Už to začíná. Walking Simulator se mění už na... Brother. Hell nah. No, ještě je možnost, že nás něco odtáhnulo a tohle je ta lokace, kde jsme předtím byli. To je ještě jedna možnost, ale... No, jako na to bych úplně nevsázel, i když tu vypadá... Spíš asi ne, ono to tu vypadá podobně, ale stejné to tu určitě není, ten... Design je trošku jiný. A já budu muset jít rovně. Zbraň určitě nemám, že jo? Zbraň číslo 1. Proč mi to přenastavilo? Počkat, co to sakra? Ne. Proč mi to přenastavilo? Zvláštní? 1, 2, 3, 4. Ne, prostě nemám tu zbraň. Tuhle bestii vidím úplně poprvé. To jsem ani v traileru neviděl. Dobře, musíme se dostat dolů podle všeho. Jo, tohle je určitě jiná lokace. I když bych řekl, že většina z toho je stejná, ale... Tady ta je trochu zničená víc. Nestrašte mě pořád. Tady na to nemůžu. Vypadá, že to budu muset nějak otočit se tohle. Ok, to je nějaký nový klíč potřeba. Když už o tom mluvím, tak nemám zase svůj klíč. Tady je to zadělané bránama, které nemůžu obejít, protože logicky nemůžu přece obejít něco, co je jenom 20 centiáků místa. Bra. Doufám, že to nebude Outlast. Já tady fakt nechci zdrhat před nějakýma potvorama, tyjo. Fakt doufám, že mi dají zbraň co nejdřív. Ok, tamhle je klíč. Tady je zase tohle, ale já to zase nemůžu odemknout. Co to sakra? Počkat, co to je? Díky, bratře. What the heck? Ok, tak vypadá to... A ne, dobře, jsem si říkal, že už máme kapsy nebo ne. Co je tohle teda? Aha, to je na puzzle. Takže schválně, počkej. Jo, jako to je takhle, jenom jednoduchý, dobře. Tím to jakoby nabiju něčím? Aha, dobře. Proč to prostě nevrazíš ruku a neuděláš to nějak jinak? Dobře, s tímhle furt nic provést nemůžem. Ale máme nějakou baterii teda. No, tím pádem bych asi řekl, že to použijeme v té věci, co byla před chvílí tam. U těch dalších kokonů zase rudých. Měli byste si zavolat sklenáře, tyhle okna stojí za nic. Máme někdo vysklil, ty jo? Že vás to neštve, mě by byla zima. Jo, to bude asi na to. Ok, cool. Ona nám tu věc vrátí? Dobře. Proč jsem to v tom nenechal, by mě zajímalo. No to je jedno, dobře. Nepotřebujem. Zatáhnem si za šlachy a jdem nahoru. Na tohle přijdem za chvíli. Určitě.
Frick. To bez mě pronásleduje. Nebo já pronásledují. No, je mi úplně na 100% jasné, že jakmile dostanu do ruk zbraň, tak ta věc na mě zautočí. Jestli ne tahle věc, tak nějaká jiná. Ale problém je, že to vypadá docela rychle a vzhledem tomu, kolik má ostnu, tak se docela bojím, že to nebude moc jednoduché sejmout. Wow. Co je tohle zase? Další VR? Ne, tohle je Xbox, Xbox controller, vole. To je to, jak se tomu, to je na, to je řadící páka tohleto. Wow. Oh. Pěkný. Nechci tě rušit při meditaci, brácho, ale jako... Úplně mi to tu neznepříjemňuješ. Dobra, tady zatím nic není. A tudma jsme teď prošli, bych řekl, ne? Já bych řekl, že... Počkej, můžem jít sem? Můžem, aha, tak hold up. Ještě tady. Dobře. Ještě zkusíme jinou cestu. Ten ventilátor, co tam byl před chvílí, co je tady, tak vypadal, že bude zastavit. Ale, tak uvidíme, ještě chci zkusit teda další cestu. Přišli jsme od bílé. Co to udělá tady? Tohle bude trochu horší, protože tady budu muset... Aha, tak to nebude tak špatné, protože některé cesty ani nejdou jít dobře. Jsem chtěl říct, že tady bude hrozné navigování, protože to je všechno strašně matoucí. No, odsud jsme určitě nepřišli. My museli přijít z té, co je před náma, protože jsem šel dost rovně. Pochybuji, že jsem šel takhle okolo. Jo, takhle ten tunel nevypadal, že? Ne, to jsem zase jinde, dobře. OK, tady jsem potřeboval jít, jo, dobře, super, super, super. Nevím, co to udělá, ale můžu to tady hodit. A to mi dá druhou kouli. Oh shit, tohle bude horší. Aha. Dobře, takže tady. Aha, on to vždycky stojí jinde. Tyjo, to je rychlý. Tak. A dorazit. Dobrý, máme dva kroužky ze čtyř. Jo, my jsme přímo nad tím, OK. Nevím, co s tím můžeme dělat, ale to asi brzo zjistíme. Co je tohle? Aha. S dovolením. Já chápu, že si rád hraješ, ale teď bych si chtěl zahrát já. Co s tím můžu dělat? Ah, shit, nic nemůžu dělat zatím, dobře. Takže sem se musíme vrátit. Kuličku už mám. Mám klíč upgradeovaný. A nahoře potřebuji klíč další. Takže tamhle nemůžeme. Tamhle jsme přišli, takže musíme vlevo zpátky. A zjistit teda, jestli je něco ještě tady v té uličce nějaké. Něco zajímavého, použitelného. Tam zpátky doprava myslím nemůžeme. Tam jsou ty dveře, ale dveře zatím neotevřeme, protože nevím ani jak je otevřít ještě furt. Tohle nic, to jsme zjistili, že je o ničem. Tady nahoře šlo něco dělat? Ne. Tady tež byl slepá ulička. Tady ma jsme mohli, jo, do té velké místnosti můžeme mít. Tady, kromě toho, že tady na mě asi vyběhne zase někde ještěrka.
Ok, tam to vypadá důležitě. Je tu ještě nějaká mrtvola, co by mi trochu helpnula? Ani ne. Aha, v tom jsou ty zavření lidi, no to je skvělý úplně. Ale ti se už dostali ven, takže my potřebujeme jako dalšího podivného člověka dostat ven, jo, z toho. Tak jo, jdem vypojovat elektřinu. Nice. Oh my god, it's come. Oh shit, slyším nějaké funění. Co to je za bestii? Fuj, běž ode mě! Ježiši Kriste, to je jak zasraný vetřelec. Co mi udělal? OK. Masáž? Ne. To je ta zbraň? Počkej, cože? Moment, tohle se mělo stát, on mi jako donesl můj kver? A teď se mě jako drží? Moment, on ze mě bude... Oh. Takže já budu střílet svůj vlastní krev, no tak to je super. Víc epickou zbraň jsem fakt chtít nechtěl. Chtít nemohl, tak. Prostě, ty kokos, to je... Já jsem si myslel, že to bude jako nějak vysávat a že to bude mít zásobník, ale my jsme ten zásobník, ty vole, on mi do mě zarazil ty nohy úplně. No spíš tu jednu, tu druhou si zarazil do sebe. Fakt cool, fakt moc hezký. Počkat, nahoře, tady něco bylo, nebylo? Nemůžu do toho náhodou, ne počkat, tam nebyl ukazatel, že? Mě by zajímalo, jestli to bude nějaký způsob upgradeování, ale řekl bych, že asi spíš ne. Nice, ale tohle je upgrade. Můžeme jít dál. Kam? Mám zbraně, nebudím si použít. Je úplně useless, ale věř mi, jak přijdeš, tak ti dám takový headshot, že se ti hlava rozpopne jak... Bombovsky? No nahoře to můžeme použít. Ah. Že by další? I don't mind. Čím víc, tím líp, bych řekl. To je už třetí. A tohle bude dělat co? To samé co předtím, dobře. Kde se to seklo? Tady? Tady? Tady. Tady. By měl vždycky počkat, já na to strašně spěchám. Já vám říkám, ta čtvrtá bude naprosto random. Oh, tady je dokonce díra v té jedné, takže já budu muset to udělat naraz. A to budu muset prostřelit obě dvě. To je cool. Každá funguje trošku, tahle funguje tež trošku jinak. Jsem chtěl říct, že každá, přitom tohle je třetí jenom. A čtvrtá podle mě bude random. Teda doufám, že ne, ale... Dávalo by to smysl, že čtvrtá bude úplně random? Že prostě budu muset doufat, že se to trefí na to místo. Doufám, že to tak nebude, ale... OK, dolů nevím, jestli potřebujeme. Asi jo? Jo, dolů určitě potřebujeme. Tady je ten klíč, to, tady jsme byli před chvílí, to jsme vlastně viděli odsud. Tak jo. Musí to užít znova. No aspoň, že teď to vytáhl efektivněji už. To je tak super klíč, já to úplně žeru. A on tady ještě, jak to jde vidět, prostě jak to máte zaražené v té ruce. A když se na to podíváte pořádně, tak vidíte, jak mu to prostě já jdu ke světlu. Vidíte, jak mu to prostě prostřelilo tu ruku pod tím palcem. To je úplně úžasný, jak to vypadá. Tak jo. Jo, já vlastně na to musím kliknout, nemůžu to udělat sám, Ručo. Potřebuji tohle.
napumpujeme to. Tak jo, co mě zajímá je, ty dveře, co jsme viděli doteď, otvírají se... Neotvírají se ničím z tohohle? Tak na to potřebuji ještě něco jiného? Myslím. Nahoře jsem potřeboval klíč, který jsem neměl. Já musím jít nahoru zpátky. Já potřebuji, tady určitě budu moct použít teďko tohle ten klíč, ale já potřebuji podle mě 4. Protože vlastně ono to nevydrželo dlouho, že? Teď už to dává smysl, protože já potřebuji upgradeovat ten klíč 4x pravděpodobně. A pokud ne, tak už to asi teď jde, ale já ještě se chci podívat nahoru do té místnosti, co mi ukazoval, že potřebuju ten klíč a nemám ho. Možná tam je ten 4. upgrade a možná tam taky je něco jiného. Bylo by cool, kdyby to byly třeba také ty hidden věci jako za zamčenýma dveřmama, ke kterým se třeba musíte vrátit. Že by tam třeba bylo, že já nevím, vám to saje méně krve, nebo já nevím, jak ta zbraň funguje, že máte třeba více hitů. To bylo cool. Nevím, jak by ten upgrade vypadal, jestli byste vytrhli část té zbraně. To bylo docela epic, not gonna lie. But who knows. Tak jo, to byla ta nalevo. Ta napravo je ta zamčená a ta uprostřed je ta, kde jsme byli teď. Ta tam už nás nic nečeká. Ještěrka už nás dostala, takže s tím už nic neprovedeme. A tady jsme to tady. Tak co to udělá? Co to sakra je? Jak to svičnu? To je tam ta cesta. Nevím, proč je tu tahle mechanika, jakože proč něco takého je. Tady jako systém, že to zničí prostě barikádu, to nedává smysl, proč by to něco takového randomně bylo. Ale jako kyselina v tunelu mi nevadí, aspoň tam můžu projít. Tak jo, díky sosačko. A jdem zjistit, co je umrtvol číslo 1. U těch... Doufám, že by to nebude dávat damage. Tak jo, jestli tam bude ten 4. klíč, bylo by to super. Aspoň bychom mohli tenhle ten díl ukončit těsně předtím, než budeme dělat ještě nějakou další epickou věc. Jo, ty puzzle jsou cool, nejsou těžké, ale zase musíte asi trošku přemýšlet. A je to přesně tak, jak jsem si myslel, super. Ale dolů asi vás to nepustí. Dobrá, tak se pak bude muset prostě vrátit. Není problém, není problém. Jsem doufal hlavně, že to je tady. Ok, cool. Tak jo, nabijem to po 4. OK, dobře. Tyjo, to jsem dokonce trefil i s tou dírou se. Holy shit. Dobrá, takže to bude tady teďko. Ještě jedno kolo. OK, tohle bude dole. Já nevím, kde to bylo. Tady? Mám to dobře? Já nevím, zjistíme. Jo! Trefa, let's go. A jsme plní, baby. Nevím, jestli se ta hra uložila. Budu doufat, že ano, protože jinak to budu muset dělat celé znova. Teď dojdeme... Tamhle? Bylo to tamhle? Ne, blbost, my se to potřebovali dole, tady dolů musíme dojít. Ne, počkej, to nebylo tady. To bylo v nějaké v těchto místnosti, no teda víme, kde jdeme. Tak jo,
To je všechno pro dnešní díl, díky za sledování. Máme na sobě super batok z krví a novou zbraň. Počkat, on mi to drží. To je tak super, že mi pustil žebro pro změnu. Máme na sobě klíč, máme v sobě zaražené ruce, na zádech máme... Já nevím, co to je za potvoru a máme divnou zbraň. Úžasný. Tak pokud se vám zatím série líbí, uděte určitě like nebo koment, nebo sdílejte. A nebo odběr pro více videí a budu se na vás těšit u dalšího dílu, tak zatím čus.